Cum îți mai Iosef Schumbera, Sokol, Brăil? Hrát David Mikušek, Sokol, Brăil. Tak ho dělej všichni. Navázat asi se o to zále točí. Ale za ty trenér to bude s úsměvem, návrat je Šimon Ott, začínal vám za Kalašem na předtíně a teď už se všichni Jury Vezručka to má úplně pevně a tím, co se nám nakonec připravuje na Symbio za otec a syn, kterou bude má hody, a Slyžově a Leon, Slyžtoři, Třinec. Na kruzích připraven Franta Waldhaus, Sokol Balon 1. Na přesilku připraven Šimon Marcin z Prostějova. Na hrazdě Franta Černý, KSV Zlemo, Tener Kostí. A konečně na hledech. Kubo Švehlíka, je tam vzadu asi jo. Jo, je tam Kuba Švehlík, Sokol Praha, Šovice. I těmhle dobrým se to stane, že jo, když pak máš těžký tohle, tak se ti to může stát, no, no. Ale na bradlo, to bude taky čest. Ten veletoč může být rovný a jenom až na konci prokopává. A 6, 4, 4, 4, 4. Milena Angelíka, SK Hradčan Brna, z jeho výkonem může být ten Lavonek mimochodem spokojen a Franta Waldhaus, domácí závodník na Bradlech. Super, skrčmo, kudání. Prostřel si to výpast Lukášek, on velký, nazdar. Mistrovství České republiky ve sportovní gymnastice ve volných sestavách pro rok 2013 kategorie dorostenci.
Ocenění předává prezident České gymnastické federace inženýr Roman Slavík. Mistrem České republiky pro rok 2013 se stává Lukáš Koudelka Pozemca Prostějov. Zde jsou výsledky následující. Na prvním místě zaslouženě Jakub Švehlík, Sokol Praha Ružomice. Trenéři Krudinský, Sirovi a trenéři z Vršovic. Blahopřejeme klubům z Prahy. Zasloužené zlato pro klubu, protože před druhý má téměř dva body. A stříbro František Černý, KS Vyzmoň Mo. Stříbro zůstane na jeho Moravy. Tam byla pak velice tvrdá bitva, z které nakonec o bronz té bitvy vyšel vítězně Milan Anderlík, SK Hradčany Praha, který vybojoval bronzovou medaili. Já to tady na... domácí pořadatelské týmy. Na Bradlech Sokol Zlín, ale s nimi pak jednotlivci z Poděbrad a z Vítkovic. Na Hrazdě Spartak Vrchnavý, takže tam máme družstvíčko, a jednotlivci z Budějovic a z Moravské Slávie Brno. Takže vlastně uvidíme 10 družstev, já jsem vás myslím, byla trošku nikoli 9, ale 10 družstev plus jednotlivci. I tak si posteskneme, startovní pole by mohlo být i širší u starších žáků. Když se nám představil na přeskoku s jistými doskoky. David Němeček. Rovněž je ženský Adváleo. Pustá Nutr, SK Hradčany Praha. Lukáš Tomaško, Merkur České Budějovice. Vyšívá na prosný závodník SK Hradčany Praha. Rezada Vitkuzia, Moravská Slavia Brno.
utkání patří k velkým favoritům. Avizovaný Daniel Ponižel z Prostějova, Prostná. No a všichni se všimli, že ten šestý boj je velice náročný a chlapci probíhou závodu. Třeba na nějaké nářadu předou. Velmi dobrý až vynikající výkon, ale někde se dostaví nezdáví. Je to pochopitelné, že na této kategorii, kde se láme chleba, na této kategorii nám enormně záleží. A chceme, aby ti starší žáci pokračovali dál do kategorie kadetů hlavně a pokud ne do kadetů, aspoň do dorostenců. Takže já si cením vašeho přístupu, že klukům zatleskáte. Korin je tradiční výzkou kvalitní výkonnosti. Tady zůstali David Bega jako Rejny, David Sabu, který hostili jsme a Sebastian Svedá. Bude velmi silný, velmi silný. Avizovaný Fulda. Hrastě Fulda, Štěpán, odebraný. Bratla Martin Fiala, Sokol Brvena A. České Budějovice. Thank you.
mužských složek, kadeti, dorostenci, starší žáci, mladší žáci, nejmladší žáci a srdečně vás zveme společně s Romanem Slavíkem, prezidentem ČGP. Za 14 dní do Ostravy v Čes Areně uvidíme, budeme si určitě kvalitního si doufám říct a pěkné gymnastiky, tedy mistrovství České republiky, mistrovských tříd a juniorských kategorií. Přijedete do Ostravy, nic lepšího doma není, než uvidíte tam. Určitě, jestli na co dívat, samozřejmě to běží najednou. Je to 6 bodů a vy musíte rozdělit pozornost, proto vám říkáme, kde koho vidíte. Avizovaný David Němeček, stále vyvábí na hrazdě. Ondřej Kalní, jeden z favoritů závodnická hračan Praha na kluzí. Týmu A,
Prokopa, hostil. Prostná domácí Gabík Němeček, Sokol 2-1. Richter, Schumpert, Lucie ze Schumpertu, odvedení Měky na Mekále ze Stavě, Nemerichter Vojta, Horíjek Svatopluk a Jáchym Müller zastoupí tradičně severomoravskou gymnastickou školu. Bega Heini, Sabo a Smetana. Lukáš Baněda, Kulc Madli, Martin Fiala. Teď se bude rozhodovat o vítězí soutěžního mistrů. Je to předposlední na řadě, ale určitě bude výrazně hovořit. Dostatek výrazně. Asistujeme na Laboneč.
kruhy. Tam čitný. Kolínský závodník Jakub Hejný, trenéři Pavla Žova, kdo jiný, Martin Fiala, Kroj. Mistrovství České republiky ve sportovní gymnastice ve volných sestavách na rok 2013 u nás v Brně na Sokole Brno 1 kategorie družstva starší žáci. Novým mistrem České republiky se stává domácí Sokol Brno 1. Ríša Šmíd, potles pro vítězný tým. 208,20 a přeborníčný titul s násobkem více než 4 body, což znamená, že vítězství tohoto družstva bylo naprosto zasloužené. Chlapci, vám gratulujeme. Ceny předává prezident České gymnastické federace, úplně Roman Slavík. Stříbrná medaile SK Hradčany Praha. Sestava týmu Michal Hynek, Ondra Kální, Petr Luta a Erik Simionescu. Stříbro tedy do Prahy, do Hradčan. Tradiční bašty se prosadili. Byl obrovský boj, přátelé, obrovský boj mezi třetím a čtvrtým místem a nakonec s náskokem dnes půl bodu, v podstatě bronz, zůstává na Moravě zásluhou Tej Prostějov. 240 tým Tej Prostějov se stala týmu Filip Kopa, Štěpán Marcin, Jindřich Šafran a Daniel Ponížil. Ale nezapomeň na trenéry, čili tým vítězů Petr Hedbávný, SK Hradčany Praha, Lavonek Otava, Prostějov, Hemerka. Potlesky pro trenéry, kteří připravili chlapci, chlapci pro toto jejich vrcholný závod. Telegrafický zlato, Sokol Brno 1, stříbro, SK Hradčany Praha, bronz,
To je prostě a váš potres patří všem medalistům a i trenéru soutěž jednotlivců. Ta vás určitě zajímala, tam bylo v té spoustě chlapců pět nádherných kluků, tak jsme se shodli mět každého toho kluka nakolovaného čtyřikrát, pětkrát, tak bychom na tom byli perfektní v evropském měřítku. Novým mistrem České republiky v kategorii starších žáků se stává Ondřej Kalendář. Pozvedla vynikající výkon. Potres pro medalisty a jejich trenéry. Lavonek Hrvány Heverka. Jste vynikající publikum, vynikající. Další pořadí, chlapci, vydržte na místě. Další pořadí přečtu do 12. místa ostatní obdržitel svých trenérů, protože už chtějí zahájit ti mladší kluci jsou nadržení jako polární badatelé, kteří chtějí cvičit. Takže pořadí na dalším místě čtvrtý David Mega, pátý Vojta Šácha, šestý Erik Simionescu, sedmý David Židny, osmý David Němeček, devátý Sebastian Smetana, desátý Filip Kopa, jedenáctý Ríša Šmík, dvanáctý Štěpán Marcin a tak dále, celkem se představilo 43 závodníků.
Vyhráte si, mravenci, tak jedem. Na přesilku Jakub Zítko, Sokol Praha Vršovice. Na hrazdě Zbyněk Janda, stadion Ústí nad Labem, trenér Rol. Kluci z Čínce na kruzích. Sokol Kolín dnes hostující za Sokol Bučovice.
Tady ti nejlepší, kteří se tam objevují.
Skáčeme ještě na přeskoku, kdy ukázneme se na druhé všichni hoši z té dobrodníky. Dámy a pánové, sestry a bratři, vážení přítomní, milí hosté, dovolte, abychom vyhlásili výsledky mistrovství České republiky ve sportovní gymnastice v volných sestavách na rok 2013 u nás v Brně, Sokol Brněna pořadatel. Mlad kategorie, mladší žáci. Nejprve soutěž družstev. Zaslouženě a pro mnohé nečekaně, a já říkám znovu zasloužený zaskoky ten den příchodu, novým mistrem České republiky se stává gymnastický klub Šumperk. Zvědělci tenhle Jirina Mekala. Přišli v zestavě Marek Hasala, Jakub Říha, Lukáš Sochý a Manuel Taktikos. To jsou nový mistři České republiky v kategorii mladších žáků. Jak my hned říkáme, muži 10 a 11 let. Děká Šumperk, trenér Mekala. Krásný úspěch. Stříbrná medaile zůstane rovněž na Moravě. Sokol Zlín. Trenér Lukáš Ručko ze Stema týmu. Samuel Paťa, Martin Maršálek, Martin Matuš a David Šimek. Samozřejmě, že vítěze dekoruje jako už tradičně inženýr Roman Slavík, prezident České gymnastické federace. A Morava si vybrala všechno. Krásný bronz, Sokol Bučovice! Cestová týmu, Jonáš Běhal, Jan Mečovšek, Pavel Lutek a Štěpán Hrogel. Takže telegraficky pro vás, Zlato Šumperk, Stříbro Zlín, bronz Bučovice. Všechny medaile zůstávají na Moravě v kategorii našich žáků. Chlapci, blahopřejmě vám, vašim trenérům, Damekalovi, Bezručkovi a Sedlákovi. Potlesky pro trenéry. Další pořadí, jenom si chlapci zůstali na místě, jenom si to vysvětlete. Čtvrté, Sokol Praha Vršovice, pátý, SK Hradčany Praha, šestý Merkur České Budějovice, sedmá Moravská Slavia Brno, osmý Sokol Brno 1, devátý Sokol Rokycany, desátý stadion Ústí nad Labem, jedenáctý Težec Třinec a tak dále a tak dále. Potlesk všem družstvu. Protože jednotlivců se stává Martin Matuš, Sokol Zlín. Přesvědčivě a zaslouženě Martin Dohavzir, trenér Juri Bezručko, druhé místo Lukáš Suchý, Jirka Šumperk, trenér Zvětí Navikala. A bronz bude do Čech, konkrétně do Prahy, třetí místo Igor Rázka, Sokol Praha Vršovice. Telegraficky Zlato Matuš, Zlín, Stříbro Suchý, Šumper, bronz, Rázga, Vršovice. Potlesk trenérům, to znamená Jurijo Vyzručkovi, Jurijo Nebrkalovi a dvojici Trojímský, Sirový a Štefr, dvojici, dobře, děkuju. Takže chlapci, my vám gratulujeme, zůstaňte na místě, ještě aby světové agentury večer to vydává RTL 23.55.
už budete spát, budou se dívat rodiče. Další pořadí po 12. místo, nemusíte vystupovat, kluci, informace 4. Šimek, 5. Vogel, 6. Říha, 7. Samojov, 8. Slačárek, 9. Taktikos, 10. Lotrek, 11. Běhal, 12. Kule a tak dále, až po 48.